Čus lidi, vítám vás u pravděpodobně posledního dílu ze hry Tomb Raider. Pokud si to protáhne, tak to pravděpodobně vidíte. Každopádně uvidím ještě, já doufám, že už to není tak dlouhé, protože už mám dost procent hry už mám. A tím pádem bych řekl, že už jakoby jsme se měli blížit trochu ke konci. Tak, máme dva skill pointy, co jsem získal za kamerou. Za to jsem si chtěl koupit ten fokus. Na F3, což je vlastně, že když mířím, tak mám zpomalený čas. Já umím docela rychle mířit, takže já jsem to nějak nikdy nevyužil, takže asi tak. Ale teď se to už možná šíkne. Uvidíme. Takže tohleto plus samopál bych řekl, že je dost dobré kombo, doufám, že to teda funguje i v tom stylu. A není to jenom zase na luk, to by bylo jako freaking boring, hej. Tak Edsley, jdem na ně. Co ty na to? Point of no return. Jo, to jsem si myslel. Tak jo, baby. I won't be long. Mrkneme se ještě pro jistotu jednou na svůj gear. I can't believe how much Shut up. Beru si sebou tohle. Na rychlou palbu nějakou, možná jsem si měl zjít něco na damage, ale... Já se zmu tuhletu, bo se s ní chci trochu pohrát. Přeměníme si tuhle gunu na něco jiného trochu. Vezme tu Uzi, zkusíme jak se s tou hraje. Ale... Kušuj. Double broku nechci, tu měníme pro změnu teďko za... Teva 16. A luk. Něco s high damage. Pravděpodobně toto. OK. Tak jo. Je čas dokončit hru, baby. Jo, ještě outfit. Mám dobrý outfit. Jak je mám teď na sobě? Takže... Víc munice můžeme vycraftit a dostáváme salvage, black powder a fed ze všech resursů. OK. Tohle je na hunt, tohle je na minerál, takové věci, OK, myslím si, že tohle bude dobrý. Nic na protection větší tady není, jak bylo v jedničce, tady je spíš na to huntění věci, takže jdeme na to. How is the plan coming together, Edsley? We have options. Uchu? Kukulkan's army will follow the Sakbe to the Great Stone Bridge to reach the pyramid. If we approach them head-on, we have the best chance to intercept them, but we could easily be overwhelmed. If we go in this way, it'd be more secure, but our timing would have to be perfect, or they'd slip through our fingers. Can we do both? If we approach head-on, I can go around the other way and act as a sniper. They'd be trapped. No approach is without risk, but I believe this is the best option. Good. Then, on your order. Gather the troops. Let's go. Nejlepší ukazovatko na světě. Edsley, podej mi svůj klacík. No. Chuchu, tohle bude mrda. This is where we part. Your path lies that way. Lara. I want you to have this. For luck. Edsley, I can't. After today, the eclipse will no longer represent us. We keep the sun, but you remove the shadow. Thank you. Be careful, Jonah. You too, little bird.
Etsley gave me half of Unuratu's eclipse amulet. I get the moon, and he kept the sun. I suppose this means he expects to remove the darkness over Paititi. Tall order. I hope I don't let them down. Pěkné. Takže my jdeme sami a budeme jako sniper pro ně. A oni půjdou přímo proti ním. Tak uvidíme, jak to půjde. Zní to docela jednoduše. Mám taky divný pocit, že se něco zesere. A nebo tam bude velký boj. A... uvidí se. My jsme pod tou sopkou. Já nemůžu zrychlit, by the way, jo? Jen ať víte. Proč ta hra v nějakých sekvencích vypíná běh a takový věc, jako to nechápu logicky. To nedává smysl prostě, že to to... Jen tak se o můj bože. Yes. Budem v té... Pane bože, díky. To je přesně, prostě finále v sobce. Can I get a higher? Dobře. Pod náma lava. Kolčí se tu šutry. Nice. A vypadá to, že jsme na konci. A můžu zrychlit už. Nice. Nějaký úžasný pohled. Si píš. Unbelievable. Jonah, I made it. I see the bridge. Shit! They blew the bridge. We'll find another way around. Okay. Do you see that red smoke? Yeah. I'm gonna check it out. Unuratu said that the crimson fire was her destiny. Okay. Don't take too long. Yeah. Commander, this is Cardinal 2. The bridge has been taken out. Good. Team leaders coordinate with vehicular support. Kukujte napravo. Cardinal 2, you're their eyes. Copy that. Remember, people, any structural opening is a potential enemy vector. More helicopters. Nice. Yashiel, Trinity's hunting them. This is Cardinal 8, visual on hostiles. Changing course heading to 105. Teď když budu občas ticho, tak sorry. Tryhard bude když tak. Oh, krucinál. Se nás ještě nevšimli borci. Establish kill zones and hold them off the temple at any cost! Vsaďte se, že ještě přijdou ti, že přijde i ta královna těch šmejdů. Ona je to myslím jako vačí v mentu aj. Že se to objeví. The source of the smoke. I can reach it. Tak jo, co je dole u ohně? Možná vezmu radši broku. Jo, to je tahle. When the crimson fire smokes, seek your mirror. Was this Unuratu's destiny? Vážně? You're the Crimson Fire. I think we're supposed to work together to defeat Kukulkan.
failure. You shall. God damn. Takže ještě jsme na... Oh shit. Jsem fakt rád, že jsem s nima. Protože... Oh boy. Na tohle nemám dost nábojů do brokovnice. A celkově dost nábojů. Jo, Queen of the Damned. Přesně jak jsem si myslel. Kvěčko potřeba nebudu. Kdyby ta baba neměla tak divný hlas, tak si myslím, že je docela i v pohodě, by the way, jo. Ona vypadá jako v pohodě, kdyby neměla hlas, jak zase nejzombí. Jo, vyřvavejte si však chill, já vás nechci zabít nebo tak něco, sice jsem vás zabil už dost, hej, ale to nebudem počítat, ok? Jsem rád, že se shodneme. Neříkej mi, že ona, jo, oni polezou. Jonah, change of plans. I'm bringing reinforcements. What? I hope you know what you're doing. Me too. Commander, we have eyes on Croc. She's with the Yishil. She's what? Don't get distracted. Take her out. Kamerové úhly tyhle hry jsou úžasné. Jonah, change of plans. I'm bringing reinforcements. What? I hope you know what you're doing. Me too. Commander, we have eyes on Croft. She's with the Yishil. She's what? Don't get distracted. Take her out. Přísahám Bohu, jestli nezjistím ten úhel v tomhle běhu. Jonah, change of plans. I'm bringing reinforcements. What? I hope you know what you're doing. Me too. Commander, we have eyes on Croc. She's with the Yishil. She's what? Don't get distracted. Take her out. They're everywhere! We need backup! Now! I'm sending reinforcements your way. Shit! Shit! Blow close. Královna už je nahoře, ona je drsná, ona musí plát prostě jak si jí zakci, jak to... This is Zeta team. High Council in position. Holding perimeter. Repeat, High Council is secure. This is Commander Rourke. The entire High Council is here to personally oversee our victory. We will hold the perimeter at all costs. Čas zničí nějaké obrně na zmetku. Cardinal 3 inbound. Ty vole. To prdele. Bye bye boss.
vojáci jsou slabí. Jonah, we did it. We've cleared the way to the temple. We're pushing through too. Almost there. Where's Dominguez? He's inside the temple. We're so close. Thank you, Kukulkan, for this gift of renewal. We are prepared to receive your power. I don't think so. Then with you? This ritual is mine to complete. They've chosen wrong. It's all wrong. No. It was always theirs. Give us the box. No. No. Never. I must protect Paititi. We all create destiny. Not just you. All of us. Together. Head strong to the end. Attack! This is Commander Rourke. Konečně. All remaining units, hold the perimeter. They've reached the gate! Taking heavy fire. All units, consolidate on choke point! Do not let the enemy through. Hold them at all costs. The ritual is nearly complete. This is Rourke. When the ritual is complete, their all will be rewarded. Under fire here! You can't stop us, Croft. We're all here. You can't get through. I need to take them out. Do you think Dreddy cares about my people? A new world is coming, unlike anything you've ever imagined. I know you're tired of all this. Just get it over with. All right, dude. Chceš mi říct, že nemůžu nic dělat proti němu? Dominguez, that sentimental academic fool. You can't get through. You're on site. I need to take them out. Paladin is engaged. We have eyes. Fire! Fire! I know you're tired of all this. Just get it over with. We both know you want to die. Paladin one, I'm surrounded, out of ammo. No, please, no! Okay.
Rolka bychom měli. Což nás přivádí k tomu, že čas Samo Dominguez. To byla trochu blbá sekvence, jo. Rourke is dead. I'm going after Dominguez to stop the ritual. We'll hold them off as long as we can. Typu, že finálníkem fair, úplně. Nemáme co na vylepšování, protože jsem všechno dobustil, luky žádné nemám. A arm, protože nepotřebuju žádný, takže... Teda hadry vlastně, to je jedno, jdeme na ně. Zajímavé mě, jaký bude finální fight, protože to bude něco pořádného. Takže... This is Zeta team! The High Council is being overrun! We need a... Potřebujete doktora, jo? Přesně, no. Dobře. Já potřebuji tež asi doktora, protože chytání v téhle hře není úplně tak přesně, jak jsem si myslel, že funguje. Tady když skočíte totiž, a tak už se nechytí zpátky podle všeho totiž, jak mi tak dochází poslední pár dílů. Já nemůžu skočit, a on už se totiž nechytí znova. Tohle si předučkuji a kdyby skočil, tak a pápá, Laro. Tohle, chci říct jako, že mám přejít, jo. To vypadá stabilně. Nikdo, vole. Co je tohle za sračkový jump? Ale hovno, viděli jste to, vole, už se zase malem pustila. Proč na, každý, proč na konci každého Tomb Raideru je vždycky nějaká pasáž, kdy se musíte proběhnout rychle, aby vás to zabilo? V jedničce to teda nebylo, myslím, na konci. Ne, počkat, co bylo na konci jedničky? Jo, ne, tam jste vlastně šplhali jste tam. Ale ne tak moc třeba, jak na konci... Tohle se rozpadne. Ne tak moc, jako na konci třeba Rise of the Tomb Raider. Pokud se nepletu. Tady v tomhle jsem tež leze hodně. No. Rychleji by to nešlo. Kdo teď si jel jak kamzík a teď si jako co? Když jak želva ty vole, kdyby želvy uměl les pozdech, tak to je to samé prakticky. Let the sun dim. Dumb. In the darkness erase the world we have known. Let the shadow pass and the light shine again on the world of our creation. Má reproduktory tam a borec. The power of Kukulkan. Z ní stála žárovka. Ty třicátky budou muset zabít taky? Takže že jo, ty vole. Čím víc zabíjení, tím víc adidas. Panebože, proč se schováš do buše? Destroy any who will destroy your power and potential. Co přesně mám dělat? Kukulkan, protect us, guide us, help us reshape and create, empower and elevate.
those icons. I have to release the energy trapped inside them. Shadow pass! And the light shine again on the world of our creation. Let the sun dim. In the darkness erase the world we have known. Find her! She must not interfere! Ma'alob. Bumabak beyo. Today we take control of our destiny! I don't have enough space for that. Destroy any who would destroy your power and potential. Ship under catch. Find her. Impossible. I can't carry anymore. All full up. Can't carry anymore. Jo, jinak vybírám je, protože z nich jsou peníze, hej. I don't have enough space for that. Guide us. Help us shape and create. Empower and elevate. No! Nothing will stop me. Remaking the world. Co třeba chytit? Today we take control of our destiny. Seriously. A god! I have allowed you to leave, Nara. No more. In Wachel. Umokkab Jetel Shotobok! I thought you were smarter. Čas umřít tu parfumu, ale dořítí. Jsi laker. Arrogant! Pojď. No! Ještě tak počkej chvilku. Tak a teď. My city is mine to protect, not yours! Holy... Arrogant! No!
prdele, vole. Kde je ta svině? Ježiš. Ale ty nejseš Bůh, ty jsi slavý. Ježiš. Nezabírá, protože mi nejsi byl trochu. Attack all you want, but Kukulkan will only make me stronger. In Wachel. No, už se teleportuje. Už mi dochází náboje. Dobře. Teď se jde splaší náboje. Třeba tyhle. You were smarter. Okay, let's shoot the broccoli. Impossible. I can't carry anymore. Jo. Oh shit, jak jsem... S Bohem, už dechni. Konečně, ty vole. Treasure, the adventurer, Lara Croft, must have wit the king. Outwit the king? I think the king might have something to say about that. My loves, will you hold still for a second? Yes, my white queen. One. Can I see? Of course. There's you, and me, and your dad. Why? With this key and the silver box, we can remake the world without weakness, rooting. If you had that power, what would you do? My brave girl, who is not expecting a jaguar attack. Hi!
Where shall we go next for our real adventure? I hear the Antarctic is lovely this time of year. Dad! Oh no, then perhaps the salt flats of Utah. Richard. I know where we're going. You do? Hawaii! Oh yes. Yes, that could be really nice. Well, in that case. Goodbye, Mum. Goodbye, Dad. No. You're my research assistant. Oh, yes, you're quite right. I'm sorry, Mum. I almost forgot myself. I request that you bring me to the museum. Well, I think that can be arranged. And by your new schedule. When the catastrophes come, the god Kukulkan must be sacrificed to power the sun. Otherwise, the world dies. Sacrifice a god? The sacrifice is my duty. But if my training fails me, the Crimson Fire will guide me and hold me to my promise. I like this world. It's not perfect. But everything I love now is in it. After today, the eclipse will no longer represent us. We keep the sun, but you remove the shadow. I'm protected by it. Please. I will. Unuratu, my mother, a warrior, a rebel, a queen. She will be venerated for generations. I miss you. Now, we will heed her spirit to reunite Paititi. Thank you. So I'm head back to Kwakiaku tomorrow. Really? Missing the jungle? Off in search of the elusive fish tree? Abby and I are headed to the coast for a few days. I'm glad. What about you? I think I'll stay here for a while longer. And restore a few more artifacts? I don't know. So what will you do? I don't know. Etsli will help me figure it out. He'll let me know what Paititi needs to rebuild. Wow. I
I'm done searching. I want to be around the living. All right. Don't you have to pack or something? Now you are stuck with me till tomorrow. You're welcome to stay as long as you wish, Lara. Safe travels, Jonah. Once Paititi is restored, perhaps I can join you and learn more about the world beyond Paititi. Anytime. You just say the word. You too, Uchu? If he wants to. So, Jonah, Lara tells me you have a girlfriend. We will come to the wedding. Wait, Etsy, why don't you show me the plans to the new temple? Yes, it will be beautiful. Dámy a pánové, tohle byl Shadow of the Tomb Raider. Jakože dobré. Konec. Já jako přesně jak jsem si myslel, Jonah jde někam s AB, to bylo úplně ty vole jasný jak cip. Ty kokos, tam jsou ještě nějaké obrázky, halo? Jsou to budoucí, co se stalo, nebo to je fan, jako arty jenom? Ne, to je to, co se stalo, ok. No, takže, necháme běžet titulky. Pokecáme si chvilku, zatímco tam běží ten song v pozadí, aspoň trošku. Takže, asi to tak nějak zhodnotím, řekl bych. Protože jako od těch ostatních dílů se tenhle o dost lišil, jakož to nedělalo už... To samé studio, ono na tom jenom spolupracovalo. Teď nevím, které to teď dělalo. Myslím, že předtím to dělal Eidos Montreal a teď to dělalo jiné studio, myslím. A nebo teď říkám naopak, ale vím, že ty tam byli v tom taky. Každopádně, o to nejde. Celkově ta hra, ten příběh byl takový jako... Takhle, příběh byl... Já jsem si tak nějak dával dokupy všechny tři hry, zase jsem je znova procházel a hrál a dal jsem si tak nějak dokupy, že ze všech dílů mě dvojka v tuhle chvíli bavila nejméně, upřímně řečeno. Nevím, čím to je, každopádně příběh byl u téhle hry lepší jak dvojky, ale horší jak jedničky. Vylepšování zbraní, což tady bylo podle mě nejlepší ze všech ostatních her, s tím, že ale jste měli zase hodně materiálu, pokud jste samozřejmě prozkoumávali. A pokud ne, tak jste jich měli málo, což je jako vždycky, že jo? Ale líbilo se mi, že každou zbraň jste vylepšovali jakoby rozděleně, to je cool. Hele, tam jsou obrazky ale z předchozích dílů, tohle bude na Sibiři jakoby. Aha, pěkný. Líbilo se mi prostředí téhle hry hodně, soundtrack byl dobrý. Zvuky celkově taky, sice ty zbraně ve všech Tomb Raiderech zní tak nějak pofidérně, ale to už asi patří k téhle sérii, typuju. Hej jo, to je, tam jsou ze všech dílů, tam to bylo v jedničce, ne, to bylo ve dvojce, tohle je tež ze dvojky, že jo, to je konec dvojky, pěkný. Teď se zaspomínáme, ještě to tak vidím. To je určitě dvojka tohle, ne, to je jednička zase už. Okej, okay. Nebo to je furt dvojka, to je jedno, jsem zase trochu ztratil v tom. Takže říkám, příběh byl teda docela slabší, hej, ale furt lepší jak dvojky mi přijde taky hrozně, já nevím, takový prostě, nevím, nudný strašně. Jsem to tak zopakovával, jsem si celý znova, prostě bylo taky strašně slabé. Hrobky v téhle hře byly určitě nejlepší, to je úplně jasný, ty hrobky byly mrda v téhle hře úplně, to mě bavila každá snad z těch hrobek. Byly tam i hrobky, ve kterých se přímo bojovalo, což bylo super, minimálně jedna tam taková byla, což už se mi líbilo. Nevím, jestli to bylo i v těch předchozích, teď si nejsem jistý, ale v tomhle se mi to hodně líbilo. Hrobky byly super, krypty, ve kterých jste nacházeli nějaké oblečení, to bylo pěkný, byly na ně vylepšení a pokud jste chtěli, mohli jste to prostě nosit rozděleně, byly tam celé outfity, to bylo cool. Co tak dál. Postavy byly docela o něco lépe udělané. Jonah hlavně byl super, že se tam objevoval víc vlastně, byl s vámi vlastně po celou tu dobu, což bylo super. Tohle je jednička už. Jsem si jistý tím skoro prakticky určitě. Ve dvojce nebylo totiž moře. Jo, to je jednička. Takže Jonah se dobře vyvinul v téhle hře. To nakonec udělali. Pak tam ta Abby byla trochu aj zapojená. Občas jako takový side charakter. Za Abby budete moc hrát v DLCčku. V DLCčku, které bude vlastně co-op, ve kterém bude každý měsíc vlastně vycházet jedno.
jedna hrobka a ta je v kopu, kde je možné jí projít, takže to je cool. Co dál? Potom, že jo, tam byl ten Edsley, ta Unuratu, potom ten Dominguez. Toho Rourke moc ten Rourke tam byl takový, jako že mě absolutně nezajímal. Ten Dominguez mě trochu zajímal, ty nepřátelé v té hře byly dost slabí, jo, tom zase žádná. To bylo asi nejlepší ve dvojce zase, bych řekl, určitě, ty nepřátelé. Hodně si vylepšil parkour v téhle hře, což je pěkný. Ale bylo tady, v téhle hře bylo ze všech nejhorší, ze všech těch tří byl nejhorší pohled, jakoby při tom skákání a takových věcech, prostě ta kamera, jak se fixovala na vás a prostě bylo to divné. V téhle hře to bylo nejhorší. Ve dvojce už to taky bylo a v jedničce si vůbec nepamatuju, že bych s čímkoliv takový měl problém. A v téhle hře to bylo fakt příšerný některé chvíli, jako fakt, jo. Když si něco skačete na počtvrtek kvůli kameře, tak už máte docela nervy. Líbilo se mi, že to bylo hodně věcí na sezbírání, ale furt tu mají problém s bugama, protože jsem nedodělal hru na 100% kvůli tomu, že nemůžu najít dva, jakoby vyřešit dva monolity, takže mi furt chybí jakoby dvě kešky na dokončení hry, což mě sere, ale s tím asi nic neudělám, protože buď bych musel stáhnout save, a tato bych zase musel kombinovat plno věcí ze Steamu Cloud a takové kraviny, nebo prostě budu muset počkat, jak vydají ten patch, což doufám, že už bude brzo, protože chci ten achievement za 100% té hry. Jinak obtížnost té hry na to, že jsem hrál na normál, docela ušla. Bylo to i v některých částech trochu těžší, jako třeba teď na konci, že mě málem fakt zabil několikrát, tak pětkrát minimálně, což je super. Určitě to bude na tu nejtěžší obtížnost to bude určitě záhul, to, co se dost těším. Hlavně tam nebude to kvéčko absolutně, takže ten instinct survival prostě absolutně žádný, což je super. Jo, tady Eidos Montreal. Tíhle myslím na tom dělali tentokrát. Mám pocit, že tíhle na tom dělali teďko, to Eidos Montreal Studio. Co bych ještě k tomu mohl říct? Lara konečně zase řešil, jo, Crystal Dynamics dělali na těch předchozích dvou. Lara se docela taky dobře vyvinula v téhle hře. Trochu ji zase postrčili, už tolik nemyslela na to svýho tátu, kterým byla dvojka skoro furt. Takže za to jsem taky rád. Taky ukázali její mámu, na konci samozřejmě zase klíše, že se rozhodla pro tu možnost, že nebudu měnit minulost, to jako sice to bude dobré pro můj, že mi to nebude jebat ze všeho a tak a nebudu muset běhat a zabíjet lidi, ale myslím si, že to necháme takhle. Kdyby prostě vymazala Trinity, tak je úplně v cajku, ale ne, ona radši ty vole udělat tuhle chujovinu. Že to tak nechá, tak co už, hej. Bylo to správné rozhodnutí, jenom prostě to bylo jasné, že to udělá. To udělá každý, prostě chce udělat hru, ve které to někdo neudělá a prostě rozhodne se být selfish as hell a radši všechny zachrání, než aby ty vole si udělal dobrou věc a nechal to být tak, jak to je. A myslím si, že to je všechno. Už tu nám co k tomu dá říct. Už nám tu i jedou, kdo hrál za koho. Což je pěkný, mám tu cast. Lidi ani neznám, takže hej. Mluvil jsem hodně dlouho, takže cool, skipneme to a jinak celkově hře dávám, přemýšlel jsem nad tím dost a teď když jsem se tak zhrnul ty pointy, tak k tomu dám 7,5 z 10, kvůli tým kamerovým úhlům a ten příběh, že byl slabší, protože a taky bugům, které tu furt jsou a taky ještě jsem zapomněl, že hra není úplně dobře optimalizovaná. Takže až dodělají optimalizaci a ty bugy vyřeší, tak si myslím, že těch 8 bych tomu i dal, ale v tuhle chvíli určitě 7,5. Tak, skip. Bude to ještě něco. Nějací lidi říkali, že to totiž něco je. I had it all wrong. Jo. I thought that taking control of my life meant venturing out to do something extraordinary. I thought I had to fix everything. But the mysteries of the world are to cherish more than to solve. I'm just one of their many protectors. I'm not sure what the future has in store, Jonah, but whatever adventure's on the horizon, I can't wait to meet it. I'll try not to take myself too seriously. Tea, Miss Croft. Lovely. Neříká se Deadwood be lovely, nebo tak nějak? For now. It just feels good to be home.
Okay. To by byl Tomb Raider, dámy a pánové, teda teď už vážně úplný konec. Měli jsme tam obrázek z jedničky, my jsme tam věci z tohohle dílu, co tam bylo, z dvojky tam byl ten atlas, fotku z té jedničky, to jsem teď říkal vlastně, že krumpáč tam byl, na mé položený meč, luk, co jsme měli v téhle hře. Nevím, co tam ještě bylo. Jo, ten meč zlomený tam byl, maska tam byla. Z té jedničky vlastně. Takže cool, co to je. Congratulations, takže New Game Plus se odemknula. Okay. Tak jo, vidíte to? Tady. Mám 99,64. Protože nemám ty dvě kešky. Jinak už bych měl 100%. Každopádně už si vydám na tu New Game Plus rovnou příště, takže... Tady máme těch 9 challenge a tady je to z toho Season Passu právě. Get Season Pass na tu access... Přesně. Season Pass mám, takže to nebudu teď řešit. Každopádně, dámy a pánové, děkuji za sledování. Pokud jste viděli celou sérii, tak mě to těší, doufám, že vás to bavilo. A určitě se podívejte na nějaké moje jiné série, budou vycházet nové hry, tento měsíc asi pravděpodobně ne, budu natáčet zase něco staršího, ale časem zase jak něco vyjde, tak to pravděpodobně koupím. Takže se určitě na to můžete těšit. Pokud byste měli nějaké doporučení na nějakou hru, tak určitě klidně dejte vědět, podívám se na ní, možná ji natočím. A jo, tohle bude vše pro Tomb Raider, pokud se vám série líbila, v případě tato epizoda, tak určitě ohrnujte komentem, můžete sdílet a lajkovat. Odebírejte samozřejmě pro více podobných videí a pokud vás baví třeba můj komentář nebo gameplay celkově. A u další podobné hry, po případě úplně jiné hry, po případě možná dalšího Tomb Raidera někdy v budoucnu, 2-3 roky tak nějak, se uvidíme. Takže zatím, čus.